Tak Zendo, kopni se a ty... To je autem, Pano, já bych za nás všechny chtěl moc poděkovat, za to, že tady krásně pořádal. A furt jsme strašně dlouho pátrali, co si máme koupit a takový nesmysl nás napadali a ve finále nás napadlo, že dostaneš od nás tohleto. Jo? Já bych šel bekovku. Tady to máš. To je odchylka od té kremní zkoušce, jo? To je památka z toho,